Co se ti vybaví, když se řekne 12? Číslo. Super. Já taky, člověče. Kdyby tvoje poslední pivo mohlo mluvit, co by o tobě prozradilo? Výborný tanečník. Takže jakoby, když jsi měl naposled někdy pivo, tak stancoval. Dobře. Kdybys měl mít tetování Starobrna, kam by sis ho nechal dát? A jak by vypadalo? Dal bych si ho na srdce. Ale přímo na ten orgán, ne? 12 věcí, které tě dělají šťastným. Či třeba 3, nebo nevím. Přítelkyně. Stačí. Kde bys chtěl žít ve 12. století? Asi v Americe. Takže už byla objevená. Fakt? Co si s tím pak, jo? Nejužitečnější věc, kterou by si koupil za 12 korun. Nevím. Papír a pero. Co by si za 12 korun koupil k pivu? 12 tyčinek. Tak existuje takhle slavný tyčinky za korunu? Otevřu ten balík, vytáhnu si 12. Jo, takhle. Napadne tě nějaké spojení s číslem 12 a s Brnem? Dobrá pivo, 12. Přesně tak. Kolik vypiješ decilitrů, když vypiješ 12 dvanáctek? 120 000. Jakou naprosto zbytečnou věc si se v životě naučil a jsi na ní tajně hrdý, i když ji nikomu neukazuješ? Hejbat s ušima. Fakt? Ukaž. Neukáž. Řekni mi 12. písmeno v abecedě. Z. Vymysli verš na Starobrnov klík lupění. V bříšku dobře šumí. Tak já ti přeju hodně štěstí. Děkuju, že jsi zavítal do tohohle krásného pořadu, plného krásných otázek a přeju ti hodně štěstí v životě. Děkuji moc za pozvání. Na zdraví. Na zdraví.